Good morning, my fifth class. I hope you slept well and you are full of energy for this lesson because it's something special. I've got something special for you today. What are we going to do? We are going to make a special test or special review or something like this. Tak dobré ráno, moje pátá třído. Doufám, že jste se dobře vyspali a máte spoustu energie na dnešní lekci, protože dneska to bude trošku speciální. Budeme opakovat slovní zásobu. We will review vocabulary about house and about room. A budeme opakovat slovíčka můj dům a taky slovíčka můj pokoj. A bude to trošku jinak než vždycky. What I need from you now. I need take a piece of sheet or open your exercise books. Tak, co potřebuji? Vemte si kousek papíru a nebo otevřte si vaše školní sešity. Tak. And now, let's write to your exercise books numbers from 1 till 10. 1, 2, 3 and till 10. Napište si na ten kousek papíru a nebo do vašeho školního sešitu čísla od jedničky do desítky. Are you ready with it? Yes. Tak. A co teď? Já vám za chvilku ukážu obrázek a budu číst věty. A vaším úkolem bude napsat, zda ta věta, kterou já vám řeknu, je buď to pravdivá vzhledem k tomu obrázku. To znamená, it's true, a napsat tomu číslíčku T, jako true, nebo že ta věta, kterou vám přečtu, není pravdivá. To znamená false, a napsat F. A nebo ta věta, kterou řeknu, vy z obrázku nepoznáte. A to znamená doesn't say a vy napíšete d. Or d. Mm-hmm. Jo? Tak. Jste připraveni? Jestli to bude pro vás moc rychle, tak si vždycky po každé větě stopněte to video. Zkuste teda najít na obrázku, jak to je, jestli ta věta je pravdivá, true, lživá, false, anebo že to nepoznáte z toho obrázku, to znamená doesn't say, a potom zase puste dál. Tak, čeká vás teď 10 vět. Are you ready? So, go. Here is the picture. Can you see that? Yeah, I hope that yes. And listen to me, my first question, or my first sentence. The house is in the city center. Number two, mom is cooking in the kitchen. Number three, there is a green car in the garage. Four, there isn't garden. Five, a boy is having a bath. Six, the door is yellow. Number seven, the house is 10 years old. Number eight, there isn't living room. Number nine, there are three bedrooms in the house. And number 10, the last sentence, there are stairs in the house. So, I hope that it was easy. Doufám, že to bylo jednoduché. Kdyby ne, puste si to ještě jednou, překontrolujte si. And I am looking forward to your answer. A těším se na vaše odpovědi. Goodbye.